Ale jak to dám, ať to je úplně na velký hlas? Ty máš velký hlas, volej. Jo, volej. Počkej, jsem si to vzal. A to bylo nějaké, jakože až to asi vezme, tak to bude takhle, až to vezme, jestli vůbec, tak tam potom bude takhle, jakože mikrofon to dám a to uslyšíte na hlas. Jo. To noční přečítání Bible. Dobrý den. Jak jste si dneska přál? Budu vám přečítat Bibli. Tento tarif vám bude účtován 20 korun za minutu. Blablabla. Na počátku stvořil Bůh nebe a zemi. Země pak byla nesečná a pustá a tma byla na propasti a duch boží vznášel se nad vodami. I řekl Bůh, buď světlo. I bylo světlo. A viděl Bůh světlo, že bylo dobré. I oddělil Bůh světlo od tmy. A nazval Bůh světlo dnem a tmu nazval nocí. I byl večer a bylo jitro, den první. Řekl také Bůh, buď obloha uprostřed vod a děl vody od vod. I učinil Bůh tu oblohu, oddělil vody, které jsou pod oblohou od vod, které jsou nad oblohou, a stalo se tak. I nazval Bůh oblohu nebem. I byl večer a bylo jitro, den druhý. Řekl také Bůh, shromažďte se vody, které jsou pod nebem, a místo jedno, a ukaž se místo suché. A stalo se tak. I nazval Bůh místo suché zemí, shromáždil pak vod, nazval mořem. A viděl Bůh, že to bylo dobře. Potom řekl Bůh, sploď země trávu a bylinu, vydávající símě a strom plodný, nesoucí ovoce plodné, pokolení. Jen by bylo střímně jeho na zemi. A stalo se. Nebo země vyžej, vole, to má 362 stránek, vole. Hej. Zaplatil jsi, vole, zaplatil. Dlužíš mi hodně peněz, to ti chtěl sdělit Bůh. Žít, to mi ještě musím zaplatit. Pořád tečí, jo. A řekni mi jenom žide. Jo. Žide jeden. No ne, fakt on má dneska nějakou akci s klanem, že hrajou to Vovko. Večer nevím, on by jinak spal. On fakt poslouchá. Ne, on by... Co? Takže on fakt Já bych poslouchá. spal aspoň hodinu, radši. Ne? Půjdem spát. Nedělám burdel, vole, co s váma je, maturita. Piče na tebe. Na vás to nejde? Teďka třeba 3 měsíce úplně kalit non-stop? Ne. Což slabší, jo. Nejden to.